Takže já tě vítám u mého nového videa a dneska je to z Clash of Clans. První videjko z nich, i v minulosti jsem jich nedělal tolik, myslím, že byl vlastně žádný. No nic, dneska je to celý o tom, že se vrhneme na tento krásný skin, který už mám vyhlídnutý nějakou dobu. Já si asi zapnu sound efekty, ať to slyšíte, co on dělá, ale myslím, že všichni, co hrajete to, tak to víte. Jo, tak poslouchám ty sound efekty, já jsem to šťastně řekl, já jsem blbec. OK, poslouchejte. Prostě nádherný skin, moc se mi líbí a chci už ho dlouho. Přemýšlel jsem nad Dragon Queenou, jelikož jsem si koupil nedávno tady toho Kinga, ale řekl jsem si, že to je jedno a možná se to dá defando, co já vím. Přemýšlel nad tímhle scenériem, ale nevím, možná si radši koupím Hawk Mountain, tak jo. No, tohle je moje vejska, kdybyste měli nějaký rady, tak mi napište do komentů, ale nemyslím si. Zase se jde zabit mikrák, zatím nemám lepší, ale v budoucnosti to určitě vylepším. Tak. Dvakrát minu. Ještě něco, tady to nepotřebuješ. Taky ne, taky ne, taky ne. Ne, ne. Mám hodně věcí upgradech, tyhle. Kanon, airbomby, nic. Ještě mám peníze. No jdem na to. Snad to půjde. Že prvostář mi to nešlo. Výborně, máme ho tu. Na chvilku teda. A nádhera. Fakt se mi líbí. Úplně božácký. Tak, jelikož jsem se na to připravoval, tak si tady půjdeme do equipmentu. Máme to, výborně. Tak jo, jdeme jednu hru, s mě zajímá, co on dělá. A dostali jsme rozhodná, počkej, já myslím někoho trochu lehčího, ne, lehčího jsem řekl. Hlavně já teda nechápu lidi, co si vůbec neupgradujou zdi, ale tak jsem to dělal, když jsem byl menší. Nebo když jsem to hrál ještě, jako tak jsem nebyl tak dobrý. Tak, výborně, třeba tady to něco to vyzkoušíme. Tak vidíme tu, že tady je to. Tak jsem pošleme trochu bolíků a to. A to je úplně luxusní. A teďka, počkej. Ježi, on má ty dráčky mezi sebe, to je rostomilý. Kamo, tak to je cool třeba. Ty mini dráčci, vidíte to? Prostě mini dráčci, jako jeho custom spawn unit a má hezký efekty, ten meč dělá takový jako bublitem. Nebo jak nevím, jak se mám říct, jako Ne. Dobrý. Háček Queenu dám sem a použiju na ní tenhle spell. Výborně. To je nice. Počkej, schválně, jo? Jo, dává to efekt, já jsem si to myslel. Mě baví ale ty drážci jsou úplně rostomilý. Ten skin je hezký, podle mě to je z něj ten nejlepší skin. Pak ještě byla dobrá ta... to jak se to jmenovalo? Bolíci, to dávají docela hezky. Počkej, moje Archie Queena? Ne, aha, to druhá, jsem se tak. Bojí to prostě bolí. Kamo, ty Hogridři tam najeli třeba, kámo.
O ne, cancel, kámo. Jsou, to jsou free hvězdičky. Koukejte na ty dráčky, jsou tak roztomilý. Nádhera. Splnil jsem toho spoustu, jo, ten, no. Opravdu je, jako tohle taky není špatný skin, má to dobrý efekty. No, tak tohle teda moje bejska, tohle bylo jen takový jako quick videjko o té představě. Rozhodně tady budeme hrát aktivně, asi založím i klan, protože zatím žádný nemám, jak vidíte. A nějak to zvládneme společně všichni. To milu, kámoš, samozřejmě to zmásnete, ale co se přeřek. No nic. Tak jo. Tak to je asi všechno. Klan asi založím rovnou, protože hádám, že možná by se někdo chtěl zvednout. 1000 stojí, no, to není problém. Počkej, potřebuji tak. Pattern. Ježiš, sakra. To nevadí, tak já zkusím, nejdřív si dáme ten pattern. Asi bychom chtěl takový jako hezký, takový hnusný zrovna. Třeba jo, tohle je dobrý, to se mi líbí, ale safe, takhle. Jedna, nebude tam nic, není potřeba. Farming, friendly, relaxed. Je to prostě v klidu klán, není nic potřeba. Tak jo. Klán je vytvořený, rozhodně se tam joinujte, ať můžeme co nejdřív unlocknout tady tu věcičku. A to je asi pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji, že jste se koukali. Moje jméno je Tomáš, samozřejmě, že to je nejlepší jméno. A jo, to je asi všechno. Ale počkej, mě ještě napadlo. To nechci. Že mi to zůstane. To je teďka můj nickname skoro v každé hře, protože se jmenuji Tomáš a prostě jsem si říkával dřív to, no, tak jste měli vidět na mých starších videích. Takže tak. Takže to je všechno. Děkuji vám moc za podívanou a rozhodně kupujte tenhle skin. Je krásný. Dokud můžete, máte na to ještě 4 dny, myslím, ano.